Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ty vole. Tak. No, kar? No teď to je kruh, když se na to plát z vejšky. Tak. Si jdeme druhý patro, ne? Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás po dlouhé době u dalšího Let's Buildu a dneska se budeme věnovat tomu, čemu jsme se věnovali tady před pauzou a to je ta naše rozhledna, co Zekir? No. A jaké to je být po takové době zase tady? Tak si to rozpamětám trošku. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 18. prosince, 11 hodin dopoledne, před chvilkou jsme točili ten parkour, tu world map. Tak, můžeme jít asi na to, ne? Takže co my tu máme? Tak. A co tady dneska budeme chtít Zekir udělat? Budeme chtít udělat interiér, OK? Pamatuj si na to, jak jsme to stavili? Hej. Tak pojď. Jo. Tak, na to bych asi nechal udělat interiér a já udělám schodiště, co ty na to? Chceš pro? OK. A jaký budeš chtít schody? Můj návrh je ty klasický, z klasického dřeva nebo stone brick, co budeš chtít? Tak, možná stone brick. OK. Stone break, tak si zase dám buté, klasika. Máš buté, co? No. Si to takhle půjčím blok, abych měl. Takhle. A až na střechu. Jaký budeš ti dát osvětlení? Jinak dneska jsme ten interiér chtěli dodělat a v příštím díle zase bude World Tour. Takže se můžete těšit zase na save z tohohle světa. No, však to znáte. Toho není zase tak nová série. Jo, mě zmizel schod. Dělám ta jednotný schody, nebo chceš dvojitý? Asi stačí jedno. OK. Takže to slyšeli názor od odborníka. Čekaj, jak to tam je? Jo, blok od toho, OK. Tak. A to už není tak vysoký. Tady to patrně nižší. Tak. Tady to samý. Jo, tady to vlastně zúžený už. To už jsme vlastně v tom zúžený. Ups, tady to bude problém asi. Tady to musím malinko posunout to schodiště. Jak to tam jde? Pohodě. No? Tak. Co teďka děláš? Tak, interiér. To nemá co? Přesně. Zítra jsem postěl a dole jsem robil druhý. Jo. Však je to rozhodná, nemusí to být nějaká vila. Tak to zase mě zmizel schod, tyjo, jsem ho tam položil a hnedka zmizel. Mám, že to máme oba dva plný připojení, tak já nevím. Jak to máš, když se páš přes tabulátor? Plné. Oba dva? Mhm. Tak
teďka nevím. Jo, takže třeba trošku ten server bukuje. Tak. Já se pomalečku blížím nahoru. A, už jsem nahoře. Už jsem pod střechou, Zekir. Čiže všechny patra už jsou spojený. A jaký toho děláme osvětlení? Glowstony nebo torčky? Asi torčky. OK, tak já to zase od spoda dělat. Ha, to ty jdeš. Když mě asi zahodím. Třeba to takhle to osvětlení. Mm-hmm. Může být? Hej. Kaž co máš. Tak to. No, ty jo, ty jedeš. Tak, dobré. Jsem se schody takto zdvojil. Jo. No, to není špatný nápad. Víš, tam mě nenapadlo. Když tak pomůžu s tím interiérem. To. No. Nebo na tady to už ne. Ještě střecha, už musíme tady už střecha. A, malinko prší. Zrka. A dokonce i bouřka. Nevím, mám to vypnout nebo to vypneš. A co se mi líbí? No. Že v 1.9 se konečně upravuje zvuk toho deště, že to bylo fakt nechutný. Teď už se to dá celkem poslouchat. Počkej, kolik tady je uprostřed? Dobrý, 8. Počkej, dáš ještě tak už nějakou konoc a ještě osvítím tady to. A jich viděl, jak to vypadá. Díky. Chci ještě zkusit, jestli tady na to by to nešlo. Protože ani pro osvětlení, ale jenom pro to, jak to bude vypadat. Kaš? No? Což tak pojď podívat, si myslím, že to vypadá celkem dobře. Takhle ty torčky na tom. Co myslíš? Hej. Tak, jdeme dělat interiér. Jestli chceš, jak si klidně už můžeš dát den. Dobré. Tak já bych to ještě robit teda potom. Tady to už bych nechal. No a víš, je potom nevím čo. Možná bych ještě udělal tady takhle jedno to, jak jsi udělal tu postel. Ten stejně. OK. Tak to... Kdybych dal tohle, no. Co ty na to? Hmm. No zase bych to asi už nechal. Stačí, ne? Jo, ještě dáme to, no. Co ty na to? To bych si tam říkal, no. Alebo... Počkej, jsi tak malý.
do toho rohu bychom dali například tak. Jasně. Například tady tu bychom to mohli dát. Počkej, myslím. No, to asi ne, to spíš by lepší ty tvoje slaby. A to nechá takhle naproti? A naproti no, takhle. Dobré. Takto. To nevím co. Tu, počkej, já se podívám. Máme nějaké... Máme i ty nový bloky, tak třeba něco z toho zkusit. No tak... Nevím, či by se dalo mě použít něco. Že nejsem, počkej. Kost to dáme. Já to nemyslím, ale... Dáme to nějaké zasoby. Taky tohle nejsou doly. Oni jsou tam někde doma. Tam. No tak musí něčím kuřit, aby mě byla zima. Dobře, tu jsem tam skladal dřevo. Počkej. Čekal se, aby nebyla zima? Víš co to jako? Neschoří, tady u toho neschoří, to ani není ničí věci. Ne, taky počkej. Jako kamna. Ukáž? Víš co, jako... Topení. Proč mi to neschoří? Viděl jsem video. Já, kolik ještě pater? Tu od toho ještě dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest, ještě šest pater, Zekir. Tak ještě jak udělej tady, to já jdu zatím přemýšlet nahoru. O jedno. Okay. Ať to máme rychlejš. Takto. No, teď vlastně ne, tak to může být vypnutý, tak. Kaš? No. Zkoušíš něco jako krb? No. No, tady to je špatně. Dobrá práce. Doufám, že tady to nahoře. Jdu do dalšího. Tak. Do toho, že... Ukaž. Nic moc zvláštního. Lampičky. Co to na to může být? Hej. Tak ještě. Tady. Tak chceš tady to patrno, nebo co mám vzít já, že bys ty šel na jednu myš? Jak to chceš? Tak já už nevím, čo. Tak něco prostě zkus. Ještě tři. To možná spolu něco. Možná nevím, čo. Oh, bože. Já nevím. A chtěl by to ještě udělat tady ty poslední patra. Aha, jakože tady jsou pozorovatelé, OK, tak já to jdu udělat i nahoru, jo? OK. Počkej, kde je? Co to dám? Šukáč? Tak to... Teď komu potřeba tohle?
Skáč, musím. Kde už to tady mám? Já ten jsi tady, jo. Já to mám něco podobného. Chceš podívat? Já jsem viděl. No ale podívej. Ti ho tě na něj koukaj a tady tam vypráví, co můžou vidět. Třeba tu můžete vidět budoucí přístav. Chápeš? Jako průvodce. A jsme nahoře. A tady bych asi já nevím. Pojďte pod tu. Pozri, pozri. Jak se tam pozerají. To je dobrý, no. Tak. 16 minut zakry, tak. Co teď? Myslím, že se to nebudou letět celé. Já se nemůžu pomoct, ale mi ta střecha přijde nějaká křiva. Že na levé straně je větší než na pravý. A mě. Tady něco přebývá, počkej. Ale co? Tady je slep a schod. Tak to je samý. Počkej, čtyři rohy. Tady taky, tady taky, tak. Kde jsi? Už to vidím. Nevím asi proč. Bo to střecha je úplně rovno. Není jo. To mě štve. Tak zkusíme ji předělat. Ještě. To má být na... Od střecu vlastně dvě boky a bylo ve středí B1. Tak to srušíme celý. Víš, jak si připadám? No. Jako když já ustaním, tam to je něco stejného. Viděl jsi ten náš spam, co máme na tom serveru? Ne. Postavený, no. Tak se podívej na nějaký video. OK. Tam nad tím jsme strávili 2 hodiny jenom nad střechou. Kde to furt nevycházelo. Tak. Tak, jak to uděláme? Uděláme znova? A z čeho? Tak možná nechal to stejný materiál, dár koukne. Jaký nech toho. Pak jsem blázen, jo tady jsem. Co dělat jenom darkou schody? Okay. Bez slebu, bez všeho. Prostě jenom schody. Zkuste nějak stejně, ať to máme. Čili jakoby na úrovni těch plotů. Jeď, jeď s úrovní plotu, OK? Tak to... Tak to, ještě tady to spojit. No. Stejně to nějaký křivý. Tady ta strana, počkej, tady nemáš na úrovni plotu. Tak to, tak. Tak to, tak to. Já si to asi nespojilo. Tak to. A tady to samý.
šťovoblok to tady má být. Počkej, tak to. Tady ti to přebývá ten plot jeden. Že to má být naopak takhle venku. Hop. Škajka zevnitř. A jak? Aby se nám spojilo. Tyhle to stejně spojí prostě. Ty vole. Tak. No? Kar? No teď to je kruh, když se na to opává z vejšky. Tak. Si jdeme druhý patro, ne? Nej, nechceš dát den, když už máš příkaz, tak. Díky. Tak. Počkej, počkej, jsi měl dobře takhle. Díka. Tady na devítka to mě hrozně rytuje, jak to strkání. Ach, už zase. Tak, dobré. Tak, taky říkej něco. Tak je. No takhle? Počkej, co děláš? Pozor. Tak, tak. Tak, jedu. Kapíš to? Aha, tak se to spojí. No, tak mám nápad, počkej. Kde to je? Tady. Šup. Co ty na to? Jak se to spojilo už? Tak jak to tam máš? No, a tady to. No právě, a co tady to? Počkej, a tady to? Ne, tady to tady být nemůže takhle. To se nechají tak být, tak to je by vidno. Ah. Vyjechat se určitě nebude vidno. Ne, vůbec někdo se sem proletí a... No tak, to je nejď. Těma slabama, jak jsem to udělal já? Musím místo tady těch dvou z posledních schodů dát slaby. Jako si myslím, že to je jediná možnost. Tak já tam ještě tak dám ty slaby. Ach. No, říká se to samý, ne?
Zase tady takhle slabý, počkej. Tak. No? Kaž dálky. No to je vše dobré. Teď si myslím, že to vypadá líp, co myslíš? No. Tak. Krásně jsme naplnili čas, 25 minut, tak. Končíme? Tak počkej, jak ještě ukážeme, jak to jsme tam udělali. Ten interiér ještě jedno. Takže Sekirovo patro. Tady ještě měl nápady. Tady je taky Sekirovo patro. Tady je Sekirovo patro. A tady to už bylo můj nápad, ty knihovny takhle. A Sekiro potom vymyslel tohleto. Má to pení. Vytápí celou rozhlednu. Sekiru v krb. Který radši nezapalujeme. Ložnice. Turisti. Turisti s průvodcem. Další turisti. A střecha. Počkej ještě jenom. Předtím jsme tady měli glowstony, tak hop, hop, hop. Hop, průvod takhle. Tak. Tak, tak, dobré. Co ty na to? Já si myslím, že asi dobrý, ne? Tak kde jsi? Tu. Viděl jsi, jak jsem tam udělal ty glowstony? Hej. Tak to ukončíme. Takhle si vyhledeme rozhodnu. Můžem? No. Kdy, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nás zapomeňte hodnotit, rádi se vašeho nocím přečteme, dneska to teda bylo celkem dobrý, no dělali jsme rozhodnu, v příštím díle se můžete těšit na World Tour a Save tohohle světa. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.